Čauku lidi, jsem Jakub Šťastný a vítám tě u dalšího videa. V dnešním videu se zase vracíme k BMW E90 a teďkom budeme rozlišťovat přední světlomety, protože jsou mírně zašlý. Značku na rozlišení těch světel nebudeme používat nějakou úplně profi, ale vyzkoušíme takovou tu levnou variantu, co je v Lidlu. Takže tady takhle Ultimate Speed. Jsou k tomu takové pěnové houbičky plus něco jak takovej jemnej smidek. Tady tahle sada, plus ještě nějaká pasta a nějaký ty útěrky. Tady tahle sada by měla být na všechny čtyři světlomety, takže obě dvě přední, obě dvě zadní. Si myslím, že toho asi jako nebude ono úplně, to nevystačí a myslím si, že to bude tak jako na ty přední, ale budiš, mrkněme na to a uvidíme, jaký bude pak výsledek. Tak, světla máme rozleštěný. Ku podivu, to nevypadá úplně nejhůř. Tady ta spoluvěsová strana je podstatně lepší, ona to taky není ta strana, co je do silnice, že jo? Vždycky je nejvíc zašli to řidičovo světlo, co je do silnice, ne do krajnice. Ale myslím si, že jako rozdíl tam nějaký patrný je, znatelný. Samozřejmě není to profisada, takže to nebude úplně asi na furt, ale jo, není to úplně nejhorší. Za mě možná tak 5 z 10, vole. Za 300, prej, to, ale za 300, co chceš. Každopádně celá ta sada nevychází na všechny 4 světla a vyšlo to tak na 2 světla. A jako jo, něco tam je vidět, není to úplně nejhorší, ale chtělo by to určitě nějakou profisadu, ty vole, ať prostě se to ošetří a udělá úplně na super. No nic, Lidl sada 5 z 10, za 300 si myslím, že dostačující, ale nevím, jde to na všechny 4 světla. Co víc, takže se mějte pěkně, čau.